tam máš dupan teda. Kde jsi to sem? Gary Sandaloch. Škoda. Jak jsem odhadal toho Andila, kuký si. Gepetto. 11-8. Heteráci proti gejákom. Nevím, kdo je gej, kdo je heter. Podání mistra. Všetci jsou bisexuáli. Podotýkám, že všetci smrdia potom. Oni 8, oni 12. Gajdi, hraj! A je otáca to dá zahrát, Gajdi. Chlapi, matchball. Vytáhli jste to do 6 na 8. Toto je odkaz pro sama. Vidíš, o co dochádzaš? S tým trapným kolem. Ne, ještě ne. Na 10 sekund. Ne, ještě vám dve zle podá, samozřejmě. Či zle podá, to je jasné. Pro YouTube TV Viko 242.